pak v poháru se hraje vždycky o postup, takže to jsme samozřejmě splnili a s tím můžeme být spokojení, no. Jak říkám, no tak první poločas 3-0, vlastně v podstatě řeknu hotový zápas a pak jsme si to zkomplikovali červenou kartou, k tomu se vyjadřovat nebudu, prostě rozhodčí to takhle posoudil necitlivě a dohrávali jsme v 10, no je to oslabení samozřejmě. Tak je to komplikace, nějakým způsobem jsme asi s Hlinou počítali, no takže se bude muset prostě obejít bez něj, no. A jo, no tak samozřejmě jsme, mohli jsme to sehrát líp, měli tam nějaké závary, 2-3, ale my v 10 jsme mohli prostě střelit 2 nebo 3 góly, takže v tomhle nevidím problém.